Tak Filipe, do nové sezóny jsme před domácím publikem vstoupili výhrou 2-1, ale nebylo to vůbec jednoduché s Pardubicemi. Jak ten zápas hodnotíš? Tak byl to rozhodně těžký zápas, ale pro nás je hlavně cenný, že máme 3 body, takže takhle bych to zhodnotil jednoduše. Jsi dneska odbil svoji premiéru v základu, ale i v soutěžním zápase za Viktorku. Co to pro tebe znamená, jako pro odchovance klubu? Tak znamená to pro mě hodně, že jo, tak v mládeži jsem vlastně tady toho chtěl dosáhnout a teď se mi to splnilo. Takhle v Dusan aréně prostě paráda, no. Takhle bych prostě splněnej sen, až bych řekl. Bychom se podívali na tu atmosféru, jak to bylo to prožít přímo na tom hřišti, jo, parádní, fanoušci nás podporovali celý zápas. Je to určitě parádní, prostě to člověka žene kupředu, takže prostě super. To v Pardubicích jsem toho tolik neměl, takhle prostě před plným publikem je to fajn. Ukázala se znovu ta síla a soudržnost toho našeho týmu. Jsme se nevzdávali až do konce a došli jsme si pro ty vytoužený 3 body v tom dnešním těžkém zápase. Jo, je určitě vidět ten týmový duch, který tady máme, že prostě za každý situace hrajeme, prostě nezdáváme se, takže prostě je vidět, že ta kabina je pospolu a ten tým je super tady. Jak důležitá je podle tebe tady ta výhra první, potom po té remíze v Teplicích, vlastně, když jsme ztratili 2 body, i třeba směrem k dalším zápasům? Tak samozřejmě je důležitá a jsme rádi, že prostě doma jsme vyhráli, protože doma prostě nesmíme ztrácet body. Ještě zdaleka nekončíme, už v úterý se vrátíme zpátky na stadion, čeká nás důležitá odveta o playoff s Šerifem Tiraspol. Jak ty osobně se těšíš a jak bys pozval fanoušky na tenhle zápas? Těším se hrozně moc, myslím, že tady bude super atmosféra, nebo v to doufám, že tady prostě bude ten stadion plný a poženou nás kupředu a postupíme přes Šerif. Děkuju moc. Není zač, taky díky.